Vítejte u třetího dílu série pojednávající o amfetaminu, v kterém se zaměřím na způsob užití a dávkování. Podobně jako u ostatních videí na tomto kanále naleznete zdroje v popisku pod videem anebo případně na portálu Knihovna drog v rubrice Amfetamin. Takže tedy podobně, jako je tomu u dříve probrané extáze, lze amfetamin užít hned několika způsoby. A sice orálně, intranasálně, inhalací, nitrožilně, intramuskulárně, rektálně a vaginálně. V případě orálního užití se vám nabízí hned několik možností aplikace. V prvním případě lze užít kapslí naplněných amfetaminem, které prostě jednoduše hodíte do pusy a zapijete vodou. V druhém případě se nabízí možnost prostého pozdření a následného zapití a v třetím případě lze amfetamin rozmíchat v ochuceném nápoji, který poté vypijete. Ať tak či onak dosahuje vstřebatelnost této metody užití 75% a je silně závislá na pH trávicího traktu. Jelikož silně alkalické prostředí navýší vstřebatelnost užité dávky na zmíněných 75%, zatímco vysoce kyselé prostředí naopak vstřebatelnost zásadně sníží, a to klidně na hodnotu pouhých 20%. No a za zmínku zde stojí to, že obsah žaludku nemá na míru vstřebatelnosti téměř žádný vliv. Nicméně jídla bohatá na tuky mohou značně zpomalit absorpci užité dávky, čímž se logicky prodlouží délka nástupu účinků. Další metodou užití je pak intranasální aplikace, u které hrozí riziko podráždění nosních sliznic nebo dokonce infekce, a to především v případě, kdy uživatel neužívá sterilních šňupátek, či přímo šňupátku sdílí s dalšími uživateli. Vstřebatelnost této metody užití pak dosahuje hodnoty 75% a na rozdíl od orální aplikace není závislá na pH trávicího traktu, jelikož se nám v tomto případě amfetamin dostává přes nosní sliznici přímo do krevního řečiště. Poté tu máme inhalační metodu užití, u které uživatel vdechuje výpary nahřívaného krystalického amfetaminu, a to buď ze skleněnky anebo alobalu, přičemž v obou dvou případech hrozí podráždění či dokonce poškození sliznic a plic, obzvláště pak při chronickém užívání. Vstřebatelnost této metody užití poté dosahuje přibližné hodnoty 37%. Nicméně zde musím dodat, že se tato množina vztahuje na průměrnou vstřebatelnost inhalovaného metamfetaminu u lidí, nikoli však amfetaminu samotného. I přesto však na základě chemické a farmakokinetické podobnosti mezi oběmi látkami usuzuji, že bude míra vstřebatelnosti inhalovaného amfetaminu značně podobná míře vstřebatelnosti inhalovaného metamfetaminu, ne-li dokonce stejná. Určitě bych ale být vámi tuto množinu bral spíše orientačně nežli fakticky. No a následující dvě metody užití, konkrétně nitrožilní a intramuskulární, jsou značně rizikové, jelikož u nich hrozí zvýšené riziko předávkování, a to hlavně u uživatelů bez značné tolerance. Zcela pochopitelně zde také hrozí riziko poškození cév či přenosu mnoha virových onemocnění, včetně HIV a hepatitidy typu C, obzvlášť v případě, kdy uživatelé spolu sdílí injekční stříkačky. No a jak u nitrožilní, tak i intramuskulární aplikace může rovněž dojít k rozvoji infekce v oblasti vpichu, a to v důsledku užívání nesterilních injekčních stříkaček. Navíc obě dvě tyto metody užití disponují extrémně vysokou mírou vstřebatelnosti, která dosahuje hodnoty 100%, přičemž v obou dvou případech se amfetamin dostává do centrální nervové soustavy téměř okamžitě, což značně zvyšuje riziko vzniku psychické závislosti. A přesně kvůli těmto důvodům je lepší se těmto metodám užití zcela vyhnout. Závěrem tu máme rektální a vaginální metody administrace, které však nejsou ze zcela logických důvodů příliš populární. Přesto však dle dostupných dat existuje omezená skupina uživatelů, která těmto způsobům užití bez tak holduje. Nicméně v tomto případě si zahrávají s podrážděním sliznic nebo vznikem infekce. A poté tu ještě hrozí i značné riziko předávkování, a to v důsledku vysoké míry vstřebatelnosti, která v obou dvou případech dosahuje hladiny 95%. A podobně jako je tomu u intranazálního užití, není v tomto případě vstřebatelnost ovlivněna hladinou pH trávicího traktu. Závěrem už jen doplním, že ze všech zmíněných způsobů užití je jednoznačně nejbezpečnější metoda orální, kterou poté následuje metoda intranazální, která je dle dat Evropského monitorovacího centra drogové problematiky bezkonkurenčně nejpopulárnější mezi uživateli. A přesně kvůli tomu se v následující kapitole zaměřím na dávkování této metody užití. Tak a nyní zde tedy máme dávkování intranasální metody užití, které se vztahuje na vysoce kvalitní amfetamin sulfát či hydrochlorid, jak již tradičně u lidí bez tolerance, přičemž veškeré znázorněné množiny jsou pak založeny na datech z uživatelských reportů ze stránek Psychonaut Wiki a Erowid. Z toho tedy vyplývá, že prezentované množiny jsou čistě orientační, proto je tedy v žádném případě neberte jako slovo boží. Takže tedy minimální psychotropní dávka má rozpětí 2,5 až 5 mg, nízká dávka se pak pohybuje v rozmezí 5 až 10 mg, standardní rekreační dávka má poté rozpětí 10 až 40 mg, vysoká dávka má rozpětí 40 až 50 mg, naproti tomu silná dávka se pohybuje v rozpětí 50 až 60 mg a v skutku excesivní dávka je cokoliv nad 60 mg. No a závěrem tu máme již obligátní LD50,
která odkazuje na smrtelnou dávku konkrétní látky u 50% světové populace. A v případě amfetaminu se jedná o množinu 20 až 25 mg na kilogram tělesné hmotnosti. Nutno však dodat, že zmíněná množina reprezentující LD50 je založena na statistické predikci u lidí bez tolerance a proto je tedy do značné míry nepřesná. A proto bych být vámi bral tyto data s rezervou. Jelikož už byly zaznamenány případy úmrtí u pozření dávky odpovídající hodnotě 1,3 mg na kilogram tělesné hmotnosti, což odpovídá 104 mg užitého amfetaminu u osoby vážící 80 kg. No a jako bonus na závěr zde ještě máme dávkování ostatních metod užití. Nicméně já bych se s vámi tímto pro dnešek rozloučil. A pokud vás dávkování zbylých metod užití zajímá blíže, tak si video stopněte a v klidu si tuto kapitolu nastudujte. A nebo případně navštivte portál Knihovna drog, kde nalezete jak zdroje, z kterých jsem čerpal při tvorbě této série, tak i dodatečné informace k způsobům užití a dávkování. Pokud se vám toto video líbilo, tak neváhejte dát like či kliknout na odběr a v následujícím díle této série zabrousím do psychických a fyzických účinků.